Viene la Ruzzini a Marzio Spilozzini, alzi. Pacchetto proprio. Tarta Vici si uscire con la polca. Startovní číslo 3 má Láďa Cink. Láďo, jak se ti jezdí? Čau. Jo, dneska to je super, je sucho, jede to dobře. Ládíku, která strať se ti jezdí líp? Tady v Běškově. Ne, jako myslím, jestli v protisměru, anebo teď, co jste jeli? Na tuto stranu. Tahle ta strana je lepší? Jo, pohodně. Láďo, tak ať se ti daří, jo? Jo, děkuju. Jo, takhle ty máš parkina teď na popu jízdění. V pohodě. Jak se ti jelo? Který jezdil se líp za sucha, za mokra? Za sucha to bylo lepší. Dobrý, dám holky ti předají ceny. Thank you.